Jan Kuchta a jeho trefa v utkání s Českými Budějovicemi. Byla to 15. trefa, můžeme se na to podívat. A zároveň ještě pak, Honzo, ty jsi měl další šance. Byla to už trošku křeč, že jsi věděl, že ten jeden gól už ti stačí na to, aby si byl samostatně králem střelců? Asi se to tak dá říct, protože kluci mě do toho hnali, jak jsem už tady zmiňoval, celý stadion, a myslím si, že si to přáli i lidi ve vedení klubu, a bohužel jsem to neproměnil, nebo nedal jsem ten gól. A tady, když koukám na ten shot, tak tady jsem to měl dávat na zadní tyč. No, jasně, nevím, vole, tady to vemu na pravou a dám to, vole, podél takhle gulmana, ne? Jasný, to byla taková, bych to taky tak řešil. No. To byla taková jako zoufalost. Jako Pavel by to taky dával na zadní tyč, že jo? Já levou nemůžu, protože ta by se mi zlomila. Ale jsem rád za takovouhle metu, protože na začátku sezóny, když jsem přicházel z Liberce do Slávy, tak pochybovalo o mě prostě spoustu lidí, a jsem rád, že jsem někomu vytřel zrak a dokázal jsem jim, že můžu za takovýhle mančaft hrát, jako je Slávě. No, já chci k tomu dodat, že celkem Honza Kuchta 27 zápasů do této sezóny, to bylo jenom 13 ligových gólů, na podzim 2 góly a v té jarní části od ledna 13 gólů. To je jako neuvěřitelný, vlastně nejlepší střelec ligy v roce 2021 kalendářně. Tak ti to asi začalo chutnat, ty góly. Dá se říct, že ses vlastně probudil a že teď už s tím nebudeš mít problém, protože tolik gólů za těch předchozích 6 sezon si prostě nedal. Jo, že jsi nebyl střelec vlastně. Nebyl, jako v mládežnických kategoriích jsem byl, ale samozřejmě liga je o něčem jiném a je taky jinačí hrát ve Slávii nebo v těch menších jakoby trošku klubech, a do těchto šancí se dostávám víc, a ono to je pak jednodušší, když máte okolo sebe třeba Lukáše Mastopusta, Alexe Baha a kreativní hráče ve středu zálohy typu Nika Stanča, Lukáše Pravoda, a ještě mohl bych tady jmenovat celou soupisku, a to se pak jako dá se říct, že hraje jako snadněji, než třeba hrá o záchranu někde. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.